Další podnik série VRC, tedy Central European Rally, která už 17. října odstartuje právě v České republice na Pražském hradě. No a Česká republika tam bude mít, dalo by se říci, nejmladšího účastníka, a to čerstvě 18letého Petra Kačírka. Petře, jak se to vůbec stalo? A hlavně já jsem řekla, že vlastně nejsi přímo účastníkem, je to takový téměř účastník, takže jak to s tebou je? Tak Autoklub nám dal příležitost, že můžeme startovat na Central European Rally jako předjezdci. Já jsem za tuto příležitost nesmírně vděčný a jsem rád, že se něco takového může uskutečnit. Pojedeme jako předjezdci s 1:0, to znamená, že za náma už pojedou ti rychlí. Jak velká to je zodpovědnost, protože zaprvé uzavíráš trať, si ten, za kterým už jede to ostré startovní pole, ale za druhé také si ten, který ještě i sleduje, co se děje těsně před startem samotné RZ. Tak zodpovědnost to je opravdu velká. Rozhodně to bude fakt jako náročný a spousta věcí kolem. Zároveň to bude jedna z mých největších výzev v mojí kariéře, kdy budeme sedět 4 dny v závodním autě a bude to těžké. Přece jenom kluci před centrálem nemají možnost ty tratě najet, pokud se tedy nebavíme přímo o tom, že už mají seznamovací jízdy, ale ty už je máš, jestli se nepletu, za sebou. Je to tak? Ty jsi tu příležitost dostal jakožto 1:0. My jakožto 1:0 můžeme si ty tratě projet předtím. S Petrem už máme nějaký ty kilometry na Šumavě a v Německu a Rakousku naježděný, takže si myslím, že to nebude zase tak těžké. No a jaká je podle tebe, když bys to teď měl zhodnotit, protože přece jenom z rally už nějaké zkušenosti má? Tak oproti tratím, co se jedou při Rally Sprint sérii, jsou ty RZty opravdu těžší. Rozhodně v Česku to jsou fakt nádherný a těžký RZty. A to Rakousko a Německo je naopak zase úplně jiný oproti českým, ale taky je to hezký. Peťo, jenom přiblížím, ty jsi vlastně začínal v motokárách, než ses teď aktuálně v letošní sezóně přesunul naplno do těch soutěží, je z tebe ten správný soutěžák. Prozrať mi vlastně, kdy jsi začínal v motokárách a jak jsi vlastně šel těmi postupnými krůčky, protože teď už tě vidíme v soutěžních autech. V motokárách jsem začal v 8 letech a po 8 letech jsem se vlastně prokousal skrz juniorské třídy až do nejvyšší třídy KZ2, kde jsem jezdil 2-3 roky a pak jsme od letošního roku skočili do auta a jedeme CR. No. Petře, jaké to vlastně pro tebe je, protože teď aktuálně vedle tebe na soutěžích usedá Petr Černohorský, jakožto navigátor, kterého známe například jakožto spolujezdce Honzy Černého, takže velmi zkušený, který ti pomáhá, ale je tam ještě i ta rodinná tradice, protože táta vlastně kombinuje jak okruhy, tak také soutěže, takže ta krev tam koluje, jaké to je převzít a v podstatě být pokračovatelem té rodinné tradice. Tak já bych řekl, že kdybych neměl na vybranou, tak stejně na vybranou nemám, že mi nic jiného nezbývá, než to jednou celé převzít, nicméně mě to baví a bez táty by se to neobešlo. A jaké to je s Petrem, protože říká se, že dobrý závodník posune začátečníka navigátora, ale že to samozřejmě funguje i obráceně, že zkušený navigátor umí posunout toho závodníka začátečníka. Tak ano, já si netroufám říct, že bez Petra bych ten CER odjel, bez něj by to asi fakt nešlo. On mi i při řízení a všechno v závodním autě, všechno mi pomáhá, všechno zvládám, většinou jenom jako díky němu. Takže na co se na CERu nejvíc těšíš? Na to ježdění tím autem.